slunce se vynoří, hnyšek se pohoří. Rožmitálský vánoční jarmark je už tradice, jak pro místní obyvatele, tak i pro občany z okolí. Letošní jarmark proběhl v sobotu 29. listopadu. Konal se jak v Podbrdském muzeu, tak i ve společenském sále. Sortiment tady byl různý. Od ozdob na stromeček, perníčků, přes svícny, oděvy, šperky nebo keramiku, až po něco dobrého k zakousnutí.